Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Prája a mě tento víkend čekají dva obří turné styčovský šampionát v Lorkáně, v Praze v Najádě, no a ve Wombat Games v Pardubicích. Tady tyhle ty turné jsou absolutně mega, Lorkána jede bomby, jsou tam obrovský hodnotný ceny a tady tyhle ty turné jsou absolutně mazec. V Ostravě jsem jel. Podařilo vyhrát. No a teďka pojďme teda vyrazit do Prahy, udělat si takovej výlet a zjistit, jak je na tom Praha, jak se nám bude dařit. Styč, což je ta karta, za nějakých 10 až 15 tisíc korun, nevím, lítá to docela dost, ale moc bych ji chtěl ještě jednu. A styč se získává za top 4. No a nám samozřejmě nejde jenom o tu top 4, nám jde samozřejmě o to finále, protože právě by se mega moc líbila ještě jedna tady tahle ta podložka. Ať to dopadne jakkoliv, asi si nejvíc přeju, abych nevypadl v top 8. Když se do top 8 nedostanu, protože tam je top cut, ono se hraje spoustu kol Švýcarem, kde potom se to jakoby ukončí, vezme se 8 nejlepších a ti nastupujou do pavouka proti sobě. Tam je to single elimination, to znamená jednou prohraješ a vypadáváš, už je tam top 4 a potom grand finále. Stitch je teda v top 4, no a ta top 8 je taková jako nejvíc bolestivá, protože tam je 8 lidí a 4 z nich mají Stitche a 4 z nich jdou domů a nemají v podstatě krom dobrýho pocitu, uhrál jsem top 8. Nic extra. No, takže za mě jako buď to úplně projet a nedostat se do této bosmičky, anebo odvíjí si toho styče. Buď a nebo, jo, ta bosmička je taková. Takže držte palce, jdeme si pro styčiska a teďka jedem do Prahy. Tak, legendy mé, už jsme v Najádě, je to tak, rubem ten styč championship. No a co vám budu povídat, už je turnaj v plném proudu, tak... Jak to vypadá? Začal jsem Mirror, říkám dobrý, hrajem ty samý balíčky, je to jenom o kdo je lepší. Prohrál jsem 2-1. Tak mi to pošramotilo ego, co si budem povídat, no ale potom 3 výhry a teďka jdeme do 5. kola, takže máme 3-1. Hraje se 6 kol a potom je to bosmička, takže potřebuješ tak jako 4-1-1, nebo no 4-1-1, nebo 5-1, jako jo, a 6-0 samozřejmě jsi tam. Takže by to ještě šlo, teďka tady tohleto kolo bude mega důležitý, v podstatě musím vyhrát, není o čem, jo. Kdybych to vyhrál, tak si posledním kolem můžu pinknout remízu. No a teďka jsem vám chtěl natáčet tady tenhle ten klípek, podívám se do batohu, vytáhnu kameru, no card. Já jsem si debil v počítači zapomněl ve čtečce karet, jsem si zapomněl paměťovku, takže back to basic, natáčíme na telefonu, úplně největší pohodka. No a 3-1 se dám, ale kolik tady je, 54 lidí? 45 lidí je taky v pohodě, je to docela dost. No a hrajou se tady samý balíky přímo proti mně, tak zatím tak jako proplouvám, dá se to, ale uvidíme, dáme vám update, to je Praha. I kdyby se tady nepodařilo, čekají nás ještě Pardubice, v klidu, dáme všechno, pohodička, držte palce. Ale je to doma, je tam top 8, teďka jsme porazili Ježišmarja červenou fialovou, potom jsme remizovali s zeleným diskartem, zelenou stylovej diskart, no a je to doma, je tam top 8, ale teďka začne to jakoby nejsmutnější kolo, protože to je pavoukem. Jednou prohraješ, vypadáváš nazdar. A styčové, ten mega drahej styč, který má kurník 600 euro cca, možná víc, či já vím, tak ten se dává jenom za top 4. To znamená, když teďka vypadneš, tak nemáš nic. Tak prostě dostaneš nějaký ceny, ale nemáš styče. Když vyhraješ, máš styče, jsi dobrý, v pohodě a potom už si jenom zahraješ, jestli náhodou nemáš podložku a potom jestli nemáš podložku s nápisem Champion. Tak hele, jdu teďka proti červeno-fialový. Hele, je to jenom hra, jdem si zahrát, let's go. Začal jsem prohrou. Měl jsem teda 0-1 a to byl Mirror, to znamená proti tomu samému balíčku. Tam je to takový docela coin flip. Dneska jsem ani jeden coin flip o to, abych šel první, nevyhrál, takže je to takový nic moc. Prohrál jsem, no a potom jsem jel v podstatě 4 výhry v řadě a poslední remízka to bosu.
No a v tom osmičce jsem dostal balík, který jsem v základní části porazil třikrát, je to fialovo-červená. Tenhle ten balík je pro mě docela dobrý matchup, začal jsem výhrou, styč už se blížil, ale prostě nešlo to nakonec. Hele, legendy mé, tak řeknu vám to takhle. A nakonec se ty páringy ještě změnily, takže jsme se trošku pomíchali, ale jako v pohodě, šel jsem stále proti červeno-fialový, což je pro mě dobrý matchup. Bohužel jsem postupoval z pátého místa, on postupoval ze čtvrtého, takže on si vybíral, kdo začne. Já jsem první hru vyhrál, což jako feeling good, víš co, když víš, že se hraje prostě o kartu za jako 600 euro průměrně, takže dobře, feeling good, ale potom to nevyšlo, takže jsem prohrál 2-1. Hráli jsme to asi hodinu a půl, ty vole, úplně šílený grind. Ale trošku srdce karet, nepřišlo to, co mělo, chci hrát prostě Merfolky Keří XP za 2, je trošku agresivně a já jsem tam jako šolichal si něco, co jsem mohl. Takže bohužel dneska styčík nevyšel, ale já si myslím, že na turnaji, kde bylo 45 lidí, když jsme skončili osmi, v top osmičce, nebo jako prostě v top osmičce, tak je to docela solid, máme docela hodně boostříků na ceny, tak je můžeme rozbalit. No a legendy mé, co si budeme povídat? Nějak to dopadlo a zítra Pardubice, bude šance ještě jednou, no samozřejmě nejlepší tady z Prahy jedou i do těch Pardubic, takže si v podstatě to samé, co tady máme, pingrem v Pardubicích ještě jednou. Ale myslím si, že jedna výhra z ty championshipu, to osmička na druhým, na 45 lidí, je docela v pohodě. Hele, uvidíme se u nějakého rozbalování balíčku nebo se uslyšíme z Pardubic. Tak, legendy mé, právě jedeme do Pardubic a máme tady nějaký vlakový testing, takže úplně jako ještě trénujem. Uvažuji, že tam udělám nějaké změny, protože ta top osmička mě jako docela zabolela. Chtěl jsem víc, ale víš co, každý chce víc. Ale co mě udělalo radost, že týpek, co mě porazil, tak nakonec vyhrál celý ten turnaj, tak to je takový OK, to beru, víš co, prostě je lepší. No a teďka si ten jdeme teda zahrát proti Špokimu. Špoky má úplně nejhorší matchup, který já můžu mít, tak se na to chci připravit, jestli je vůbec nějaká šance a můžu s tím něco udělat. No a za hodinu jsme v Pardubicích a v 10 nám to začíná. A to je úplně hrozný nezbyt, já bych se měl dívat tady, že? No ale je to úplně strašné. Jsme tady, jdeme na to, je nás 19, mám takový pocit. Poslední šance. Good luck, have fun. V Praze jsem první kolo prohrál, budeme doufat, že teď se to nestane, ale uvidíme, jak to dopadne. Vypadá to krásně, máme 3 výhry a 1 remízu. Začínali jsme 1 remízou, tak to zase vypadalo blbě, ale teďka 3 viny po sobě, takže se to dá. No a zase máme tuto bosmičku. Ještě si teda odehrajeme ještě jednu hru, ale i kdybych prohrál, tak ze 3-1-1 se dostanu taky do topky. Takže top osmička a zase v top osmičce začne to nejsmutnější, ten battle o to, kdo má styče a kdo jede domů. Tak držte palce a pojďme na to. Čas už postoupil a jak to dopadlo. My jsme teďka na Křivoklád, hrad Křivoklád, ten je tam za náma. No a jak teda dopadla top osmička v Lorkáně Pardubicích. Ale ono to bylo celkem jednoduchý. 100% jsme věděli 6 lidí, kdo jdou do topky. Já jsem šel z prvního místa. Kdo budou ti další dva, ještě se dohrávalo, neřešíme, jdem na jídlo, dát si kafíčko, pohodička, že? A teď jak jsem přišel zpátky, tak tím mě chytil takovej mraz, takovej úplně dread. No, protože z 8. místa se dostal nakonec borec, který hrál balík, který má nade mnou absolutní autovin. Prostě to se nedá porazit. Jestli mě sledujete na Instači a tak dále, tak jsem tam dával fotku z vlaku, jak testujem, tak to jsme testovali proti mojemu kamarádovi Špokimu, který hraje ten samý balík a prostě já jsem dostal 0-3, s tím neuděláš nic, to prostě nejde. No a teďka on se tam dostal z 8. místa a to znamená co? První jde s 8. Takže já z mojího prvního místa jdu proti mojemu autolos matchupu v top 8, kdy když prohraješ, máš 3 boostry, když vyhraješ, máš styče, který má 10 až 15 tisíc korun. Plus jdeš rovnou do finále, kde můžeš mít extra drahou podložku a all the fame and glory, víš co. Takže já jsem z toho byl úplně na prášky, no ale co, prostě srdce karet, jdem do toho. Začínám, to byla moje jediná výhoda, když jsem postupoval z prvního místa, že si můžu vybrat, jestli chci začít. Podařilo se mi urvat hru. Absolutně nechápu,
ale skvělý, urval jsem hru. No a potom jsem dostal dvakrát po sobě. Takže jsem vypadl zase v top 8 a dnešní dobrodružství teda těchto dvou velkých turnajů teda se chýlí ke konci. Samozřejmě ale Mikuláš to nakonec vyhrál celý, tak samo jako Dungy předtím na Jádě. Takže já jsem vždycky vypadl v top 8 a porazil mě ten člověk, který to nakonec vyhrál úplně celý. Mikuláš ještě, mám takový pocit, to není jeho první styč, takže velký gratulace, kámo, bang it. No a teďka máme ale hlavně nějaký ceny a teďka, když jsme na takovémhle krásném místě, tak si jdeme rozbalit tady aspoň 3 boostříky. Nemám je tu všechny, nenosím to jen tak po kapsách, ale 3 jsem vzal. Takže pojďme na to, nějaký enchanted, maybe, nebo něco takového. Jo, ještě jsem zapomněl, já jsem si jen tak z prdele koupil, protože v těch Pardubicích, v tom Wombatu, poprvé jsem viděl, že tam měli One Piece balíčky, to je taky nějaká nová karetka z nějakého animáku, a tak jsem si jeden vzal. Jen tak pro prdel, nevím, tak to taky potom otevřem. Takže, enchanted baby! Takže, máme tady 3 packy z Pardubic, kterým začneme. Tady je prej enchanted Cinderella, malá. Tady je enchanted Uršula a tady je nevím co, tak pojďme to otevřít. Začnem pěkně trojkou. Co by tam mohlo být? Hele, my jsme byli tak chytří, a že jsme věděli, že nám tam padne něco dobrýho, že jsme vzali sebou i obaly. Tak tam musí být něco dobrýho, ať ty obaly netaháme zbytečně. Enchanted Uršulka? Co? Nějaké to srdce karet? Když mě to nedalo v té topce? To mě trošku jako naštvalo, protože v ostatní zápasy, co tam byly, byly pro mě docela favorable, to znamená, že jsem si do nich jakoby věřil, jenom do tady tohohle jedinýho ne. A tak to v Lorkáně prostě bývá. Jsou balíčky, které rozsekají v ostatní balíčky třeba 80-20, jsou balíčky, které mají na všechno 50-50, a jsou balíčky, které hrajou mistra Smí a ty nemají hrozně rádi ten můj balíček. OK, ale mistr Smí je mega dobrý a já mám takový pocit, že se mi tam něco leskne a tím, že jsem to řekl, tak jsem to tak křikl. Takže, Mauiho palác, dobrý, to nechcem. Legendary, legendary, legendary. Super Herrero, let's go. Let's go baby, Genie, nice, tak Genieho máme enchanted, tak máme aspoň Super Herrero a big hit. Ne, tak ne, tak jdem dál na nějaký jinačí krásný místo rozbalit ty další peky. Ale pojďme na dvojku, zase tady máme hrozně krásný výhled. Takže teďka jsme říkali, že tam je co? Enchanted. Enchanted, jedna dvojka, že zpívá trojkový songy, hrozně mě sere. Protože když já si zahraju Flina nebo Merfolka nebo něco takového, tak Popelka udělá la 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 a oni mi umřou. No jo, tak jdeme na to. Enchantis, enchantis, máme panic. No dobře, panic, který nemá co skrývat a byl z toho nasranej. Nebylo už to někde? A který byl zaseknutý? Když to už jsme měli takovouhle pohádku s Tianou. No, doupí, ale ta pohádka lunch, jasně, už vystřeluje. A na ráju, dobrý, ale teďka big, oh my god. Co? To je ten, co jsem chtěl. Ale víš, co jsem si uvědomil, ty to točíš na výšku. Aha, no pardon, jo. Pardon. Tak dívej, tak budeme mít na výšku postavený enchanted. Je tam enchanted? No, nevím, doufám. Je tam Prince John, kterýho jsem chtěl a nemohl jsem ho sehnat, mám ho jenom dvakrát. Legendary, tak nic, tak je tam jenom škaredá Madame Mim. Ale teďka, enchanted, ty, ten okraj tady? Jo, já jsem se už taky úplně nabejtila. Tak nic, tak je to jenom Donald Duck a my pojďme teda dál a příště už se budeme točit na šísku, máme ještě ten jeden pek. Poslední booster na geologický stezce. Sedíme právě na Čediči a nám tady letí letadlo. Tu enchanted Uršulu, je to trojka, musí tam být. A měli jsme slíbený 3 enchantedy a on ani jeden. Takže Uršulka, pěkně. Kámoš měl třeba scén, dostal 2 boostery scén z draftu. Na tam foilovou Uršulku. Tak my bychom tak tam jako na klid, bychom tam mohli mít třeba taky jako Uršulku, anebo Robina, toho bych si dal, anebo jakýkoliv, jakoukoliv legendárku, nebudem kecat. Strike a good match, Mr. Snoops, Uršula, moje oblíbená, ve 4. setu, který bude
zaměřený na Uršlu, vyjde ta legendární Uršula, to bude úplně, ale úplně randál. Hele, Queen of Hearts, magický koště a teďka první rera, super rera. Let's go, hard defeaty. No, tak to nevadí, to je snad z Moány. Mm-hmm. A teďka legendary, tak ne. Tak jenom balů, ale neříkej, že to bude úplně mrtvej pack. Kámo, něco šílenýho foil. Jo, tak to ani nevím, co to je za 4 many non-inkable. Bude králík, ne, králík je v druhý sadě. Co to je? To bude ten genie. To bude ten genie, co už jsme dneska potáhli, dívej. Tak to je mazec. Tak máme foilovýho genieho, kterýho už jsme měli. No pojďme někam dál. Hele, tak to, co se stalo, je absolutně za mě nejvíc mindblowing věc a nejlepší otvírání, který jsem kdy zažil. Samozřejmě znáš to. Nebudem prostě otvírat každý pack, co se mi dostane pod ruku na kameru. A po tomhletom příběhu možná asi jo. Navíc ještě z karetky, kterou vy neznáte, já ji neznám a ještě ani pořádně neznám ten One Piece, takže nevím, o co jde, jo? Takže o tom pořádně ani nepokecám. To je ten jeden pack, co jsem si koupil v těch Pardubicích, jo? Jak jsem říkal, protože nikdy jiné jsem to neviděl, tak si říkám, a to jsem slyšel na internetu, že je to prý dobrá karetka, koupím si jeden pack. No, tak já vám udělám takový jako divadýlko, jak to vypadalo, takový reenactment, prostě zahrajeme to znovu, jo? Tak, otevřeme pack, tady to jsem si schválně ještě uložil, a teďka wow, ty karty vypadají zajímavě, tady nějaké 3000, jasně, jestli máš 4 nebo méně karet v tvojí ruce, tenhle ten charakter nemůže dostat KO. Super. Tak jako tady listuju, tady nějaký hodně škaredej pes, víš co, nebo co to je, dobrý. No a teďka, tady se něco zablištilo. Ty říkám, ty jo, to se ale hodně blíští, to bude, to je skoro jak enchanter, jako jo, to je úplně blízkavý. No tak nic, třeba možná ty kary takhle jsou blízkavý normálně, že? Tak jenom tady nějaký Monkey the Garb. Wow, Zeo. Fishman, rybák, wow, nekokama muši, jo, ta je borec, lviče, Bear King, kámo, medvěd. Je tak jako jedem, tady nějaký sáje ještě, jako jo, dobrý Meteor Strike of Love, no tak to je úplně banger, že jo, když máš Meteor Strike of Love, no. Potom tady máme nějaký The Arc Maxim a teďka jako ještě tady máme nějakou Lily Carnation, no. Wow, tak jsme tam otevřeli nějakýho rejecta a to je asi to, co jsem si myslel, že se tam blištilo, že? Tak nic, no, dobrý. Okay. Ten vypadá pěkně, tam se fakt něco teda blištilo. Hustý, bude asi nějaký full art nebo něco takového, vůbec se v tom nevyznám, kámo. Ale vypadá to hodně dobře. No, tak co s tím? Vím, že One Piece má spoustu lidí rádo, tak jsem to dal na Instač, no a potom i na Facebook. No a pak to začalo. Yep. Check it. Lidičky, kolik to tak asi má? Bum, zpráva. Tak jsem v tom trošku hledal. Ona tady, tahle ta karta, je prý teda manga rare. Děkuju všem, co jste mi poradili a tak dále, jak to hledat, jak to najít, jak se to jmenuje. A v celém setu je tahle ta special manga rare jenom jedna. Tady tenhle ten Zoro. A ona jedna ta manga rare je asi na 1000 boostříků, nebo na nějakých 10 displejů? Ne, 10 caseů mám takovej pocit. 10 krabic booster boxů, tak v tom bývá přibližně jedna. A já jsem jak dement šáhnul a vytáhnul jsem to. Ani jsem si to nedokázal pořádně užít, protože jsem nevěděl, o co jde. Takže... Okay, no. Tak pokud se to ještě nepoznali z těch screenshotů, tak tahle ta karta se prodává na TCG Player za víc jak $1000 nebo na Card Marketu za 740 euro. Což teda jako tak drahou kartu jsem v životě nedržel v ruce. A je to úplně, ale úplně mega randal. Takže jeli jsme si prostiči.
Nemáme styči, ale máme něco mega mnohem lepšího a dražšího. Zoro, co já s tebou budu dělat, to fakt netuším. A pokud máte rádi One Piece, tak co třeba, kdybyste tam dali like a sdíleli video, protože to je úplně největší halus. A sorry, že to nemám natočený. Prostě to nevymyslíš. To prostě nevymyslíš. Hroznej banger. Mangarere Zoro, jak pán. No, docela dobrý randál. Co já s ním teďka budu dělat? A vůbec netuším, jako ty ceny jsou šílený. V průměru to teďka vychází na 800 euro. V moment, kdy jsem ho otevřel, tak měl 740 euro, teďka jako jde nahoru. Legendime, jel jsem si pro styče, odvezl jsem si Zora za 800 euro z hry, kterou ani nehraju. No to je prostě to srdce karet. Stará hláška z Yu-Gi-Oh, ale já si vždycky vzpomenu na kamaráda, co mě ji naučil, na Silhána ještě, když jsme kdysi hrávali Hearthstone. A je to tak, je to to srdce karet. Někdy daj, někdy nedaj, někdy nedaj a potom ti daj ještě větší banger. Nikdy nevíš, co se stane. Takže já teďka jako oslavuju se Zorem, mrzí mě, že jsem teda nedosáhl na styče, no ale to bude konec dnešního dobrodružství. Já se budu těšit zase příště na další tady tyhle ty obrovský turnaje. Ravensburger dává úplně jako šílenou podporu hernám a tak dále. A tady tyhle ty store šampionáty, doufám, že budou i teda nějaké další. No a děkuju moc všem lidem, co jste přišli na tyhle ty turnaje. I když to hrajete třeba jenom 2 týdny nebo něco takového, bavil jsem se tam s lidma, prostě jak dlouho hraješ? No 2 týdny, měsíc a super na turnaj, daří se ti? No mám 3-1. Tyjo, je to super vidět takový zájem o Lorkánu, 45 lidí v nájadě, absolutní banger, mám takový pocit, že i v Pardubicích by bylo víc, ale bohužel to bylo kapnutý na 18-19 lidech, takže to bylo prostě úplně, ale úplně šílený. No a pokud jako uvažujete začít sbírat nebo hrát Lorkánu, tak vám určitě doporučuju. Já doufám, že tady tohleto video vás aspoň trošku nadchlo na to zahrát si s náma třeba i příští turnaj. No a tímhletím bych vás chtěl ještě pozvat na další video, takže pokud jsi tady nově, tak nezapomeň dát like, subscribe, odběr, víš co, debilní keci na YouTube, protože v dalším videu budeme otvírat tady tenhle ten booster box z trojky. Samozřejmě už se nám blíží set číslo 4, Uršula se vrací, takže ještě si moc rád otevřu jeden booster boxík, než tady budeme mít nový set. A popovídáme si o tom, jak jsem se zúčastnil turnaje, kde bylo v cenách 125 tisíc a jak se mi tam dařilo. A bude to úplně jako nejvíc mega šílený. Ještě mě čeká výlet do Vídně na Enchanted Tour, kde bude obrovský pre-release turnaj, kde bude v cenách 75 tisíc korun. To bude taky úplně sick a je to v podstatě pre-release 4. sady Uršula z Return. Takže čekají nás mega zajímavý věci, no a to bude pro dnešek vše, takže se mějte krásně, píšte básně a já jdu teďka otvírat ten booster box. Tak, jako vždycky, pácku, plácku, high five a čau zatím.